Půjdem na to. Mně sere, že tady měla pití. No, tak. Měla takové. 50. Hej, tamhle ty uchylové po nás jdou. Běžte je zbít. Do lesa! To je takový lepší. Že takhle natáčený zajícovat se nehodně. To je asi divný. Jdeme. Běž, ty potáče, jo? Já už dávno točím. Srna. Tady jsou káňata, takovýhle. Se nemusíš bát, jsi moc těžký na to, aby tě to sežralo. Takový Matěj by se mohl bát, jo. Matěj proč? Protože toho by káně vzalo a už bychom ho nenašli. Ale jak semkou nese káně, jo. Nevím, ale Teď natáčím. zvládá to. Já už točím. Točím minutu 16 vteřin. Jdou ven. Jdou ven. A žeňte, doudí. Mírové jednotky! Zab ho! Tak asi ne, vole. Zabiju tě. Nevadí, už mě párkrát dostali. Ty jsi zabiják úplnej. Že mám tam zásobáky, vole. Martěj, tě to tam nedostřelí, ty debile. Kde to lesa, je v lese. Prý já běžím. Bacha! Serte to do něj. Kurva, Dominik! Kde? Tam, v lese! Naserte do něj. Ty vole, to bylo moc. Je to! Tak běžte bojovat, ty srobic. Já to! Můj Vyvražděte je. Na 2 náboje to mám. Hej, okopíruješ mi to pak? Jo. Pojďte vrchem! Opovaž se, zlevrňavej, já tě vidím. Hej, to je Dominik. Ja, topi. Chceš pomoct? Klid, bezeš. Jo. Nepodržte! Došli mi kule! Ty kurva, já ten budu střelit na prázdno, prdele. Střílej, když ti to tam nedostřelí. Střílej! Hej, chci si od tebe koupit kule, dej mi nějakou slevu, ale. Za 80 000. Cože? Za 80 000 kuliček. Ne. Větší nedostaneš. Co? Větší nedostaneš, tož máš takové Jsou tam 2000 a stojí to 45 korun. 8 000 kuliček, stále mě 400, takže... Ale jak se ty větnamský? Je tak, ty už nemám. Ty už nemáš? Nemám. No prodám, já je nemám tady. No tak a dáš mi nějakou slevu? No za 40. Teda. Já chci
ty slevu. No to je sleva. A kecej. Běžte na ně, zase si dvě zmrdy jedny. Zase ti došla munice? Ne, no, je? Možná se to mádem. Kde je Dominik? Prostě. Fakt 20 metrů ti to střelí akorát. To pak na hovno, viď? Ale Dominika Je dobrý celka. Ale sleplejší někdo, ne někdo. A netváří si, že chce bojovat. Skrom ho. Já už se jim usně hajzla jeden. Zab ho! Jo, taky zabité. No. Nevíš, jako pravit tohle. No, dej si tam řebík. Jo, do pič. To vlastně to? Jo, tak když jsem se mu proběh. Prdeli tohleto. Zabijáka. Jo. Já mu proběh před hlavní. To potřebuju. Si musíš koupit. Mi to dej, dáš mi 50 korun za opravu. Já jsem to, Bořek Šikula. Spraví všechno za velké prachy. Teda. To? Možná. Kámošu mi zadarmo, ale jemu za velké prachy. Kámošu mi zadarmo, ale jenom když mu pošleš peníze. Tak pak ti to udělal zadarmo. Jo, já vím. Kde je zbytek? Na to si můžu sám, nemám ti běhat před hlavní. Co? Jsem mu proběh rovnou do kuliček. Jo, tam to bude. Hele, Pepa, zapte ho. Takový zvuk. A kačku mu kolik solodí, ty vole.
Jo, kdo jsem dal to větev? Kolik vás tu je, mazejte na nich. Kam to budeš dát? Zatím nikam. A ne, kam pak? Co uvidí, já si udělám vlastní schránku, au. Marchan, to je mrňavej. Má tě natočený, já si nestřelil. Ty pozno. Tebe si zapamatuju, zabiju tě. Hej, ale to ty máš taky posraný, ne ten samopal. Učíš? Jako on střílí a občas to ten zásobník nesebere. Hej, jdu do toho ty. To mám taky s tou svojí softkou. Do tohohle? Jo. Jdu do toho číčí. Tak je běžte vyzabíjet. No na to. Tak si vyleš pipku. Vytadě. Nebo ne? Jo. Vítá skautujou v lese. Ale pozor, na tohle najdu to tady. Počkejte, já. Tady si to takhle pusím dolů. A takhle je super. A takhle nabiju to takhle. Hej Honzo, můžu si počítat tvojí? A 2 odláživci na údaně. Konečně. A další 4 se báli a teď to schytali. Jeden mrtvej, druhý mrtvej, třetí mrtvej, čtvrtý mrtvej. Já se jedu odnes. Zap toho cestou. Ne. Dominiku, dostal to. Kurva, musím kuličky. Hej, kuličky vypuš. Hej Pepo, půjč mi tu zbraň. Nepočím. Jenom na jednu střelu. Ne. Staneš pěstí. A dostaneš. Tak si půjč to svojí. Půjč mi to. Tak si půjč tu. Dobrý, můžeš mít i na popruhu. Zabiják! Píči, ona tady střílí. Došla mi munice. Jedou ty vole, v tom nic nemám. Tak v tom nic nemáš? Ne. Dostal to. Běž ho vyvraždit. Máš tady pití? Nemám. To je v prdele. Má ho tady vůbec. Ještě pro všechny pití nemám. To je mrťácký gun. Tohleto. Ještě kuličky začíná. Printuj. Tak jakhle se doma. Dobrý! 50 kuliček mě vole. Ty jsi takový parchát. 50 kuliček vole mě napadlo do nosu vole. Ty? Jo, už chci zaměřovat, vole. Díky, můžu sám pít. Ale dělej, skoro všechny. Hej, ty už pil. Mám žízeň, fakt, on už tam nemá. Tak dáš mi na munici. Ano, mám ani nic. Ještě až taky moc nemám. Bacha, ještě oni budou chtít určitě. Je tady ještě Chápe, bude mi napít. Nemá, já jsem ne, já si to zase ještě jemu, on neměl. Co? Hej, už Konička? musíte ještě nasypat. Nevím, asi 100. Dobrý. Musíte ještě nasypat. Už skončíme, nebo ještě jedna hra? Chci ještě rád. Já ne. Mě to bolí jak svině. No tak jako já bych taky chtěl něco jako ty máš. Hej, a nevypij to do Kupří tam. Pěkně, no. Tak dobrá, střílí. Dobrý. Prekový. Teď tam vyskočil. Ale ty prej. Ještě tam nech jasný. Byl fakt jak nějaký ten Iráčan, vole. Za 5 pátý. Dobrý. A jenom ty kapky koukáš to strefy. Ještě jednou dostihnem. A my máme být v 5 na novém plese. Stihneš, můj děda přijede za 5 minut. Učíš mě tamhle ten kryt. Na držku. No. Prosím. Mám půjčovat 50 lidí. Alexi, máš pití? Ne, Nemám. už to prosím. Takže už končíme, jo.